Tak a my tady máme jednu takovou krásnou zajímavost. Je to klon domácího mikropočítače Ondra. A tenhle ten konkrétní kus je velmi netradiční v tom, že má zvukový výstup. Co nám k tomu můžeš říct, jak se ti povedlo z Ondry dostat zvuk? Tak, já bych tomu řekl, že tento Ondra je tím teďka netradiční, nicméně ten zvukový výstup, co je ve formě tohoto modulu, který se jmenuje Ondra Melodic, tak každý, kdo má Ondru, bez jakýchkoliv úprav si tento modul může připojit Ondrovi a užívat si zvuk ve formě pouze jenom nových her, které dělám zatím jenom já. Takže budu rád, pokud se to rozšíří a chytne se třeba i nějaký další nadšenec, který by pro to něco chtěl vyvíjet. V tuto chvíli můžu jenom říct, že modul je založený na modulu SN76489 od Texas Instruments. Obsahuje tři kanály Square Wave, takže obdaňkový průběh a jeden šumový kanál. Připojuje se na konektor normálně X1 Ondry a zároveň modul je kombinovaný s tím, že po přepnutí má dvě funkce, si můžeme vybírat buď zvukový modul, anebo výstup na paralelní tiskárnu. Jakoukoliv moderní tiskárnu prostě s Centronixem. V podstatě jenom ukazuje, zda nám to hraje a zda je ten modul detekovaný, má tam rutinu na detekci. To znamená, všechny budoucí hry detekují modul, bude používat zvuk, nedetekují, použije chypát. Takže a teďka vám ukážu hru, kterou vlastně dnešní den v rámci Byte Festu jako budu uvolňovat do oběhu. Kdy minulý rok jsem vlastně uváděl Falling Blocks, kdy ještě nebyl modul, ale v letošní verze teda se vrnul do toho programování toho zvukového čipu, kde zatím velmi jednoduše, protože nejsem žádný skladatel, ani extra, tak tady jsem si troufnul dát teda hru z Harryho Pottera. Přidal jsem instrukce, přidal jsem nějaký nový herní režim a tak dále. A je možný hrát samozřejmě klávesama nebo joystickem. Jo, takže normálně, jako není to Tetris úplně klasický, kde jedete do zblbnutí, ale je to Tetris, kde se dodávají překážky. Znamená, cíl je 19 linek vlevu 1. To, já bych to tady teďka neuhrál, ale pokud bych udělal 19 linek, tak se dám do levelu 2. Level 3 je z hůru nohama, to je tady nejzajímavější na to, hrát Tetris z hůru nohama. To pro mě byla úplně nová zkušenost. Mám tady možnost dávat ghosta, duch, znamená kostičky v místě opadu. A můžu si swapovat, tady mám uloženou kostku. Pokud se mi ta ve nelíbí, swapnu si ji za jinou. Ale vždycky jenom za tu jednu. Jo, takže to jsou takové pomůcky, protože říkám, třetí level je obráceně, čtvrtý level vznikají třeba překážky. Je potřeba s těma kostkama přes překážky. Pak si tam pátý level, kdy třeba každý čtvrtý tah se jedna řada si posune doleva a úplně to zmate. A prostě tím, a já jsem to ještě přidal teda zrychlování, to znamená, že mám víc linek, tím je ta hra rychlejší. Když mě nebaví kubáky skupy, ale jinak, takže tady můžete slyšet moji verzi, teda asi hudební rutiny, která zatím má jenom jednoduchou obálku, 3 tóny, budu na tom pracovat dál, no, aby to mělo nějaký RPG aspoň a takovýhle věci. Protože hudba mě baví, no. Pro mě počítač bez hudby, to je, jak by nebyl, mám takové nebo co za demonstraci.